To zase bude na YouTube, ty vás budu diskreditovat, já můžu aspoň držet hubu tento. No, já se milý. Díky je nerušitel. Ne, Odvážný. nedokážu tam. Tady se rozehrne, Já taky ne. Ještě tady nemám místo. Máte zbytečný výmluvy, chlapi, teda, ale vážně máte zbytečný výmluvy, nevymluvujte se. Vy vás pak vůbec spájou se řeže, vole. Dáme si toho flašku skocku. Tohle to. Nemá chvíli, ještě tady věci. Ne, není místo. Ale vyhrál do červený kolem stolu. Ty vole, to jsou vole,